Nová odhalení v kauze Radovana Krejčíře. Pustíme vám zvukový záznam tajné schůzky, která proběhla před 3 lety ve vazební věznici na Pankráci. Krejčíře tam navštívil agent BIS a mluvil s ním kódovanou řečí. A proč kontroverzní podnikatel dosud neukázal směnku, která má dokázat, že půjčil sociální demokracii 60 milionů korun? To a ještě více se dozvíte, pokud zůstanete s námi. Dnešní pořad má jediné téma. Jsou jim nové souvislosti v kauze Radovana Krejčíře. Blok jsme rozdělili do 3 částí. Zpracoval je náš reportér Dalibor Bártek, který aktivity kontroverzního miliardáře sledoval dávno předtím, než se jméno Radovana Krejčíře stalo obecně známé. Jsem rád, že vás poprvé v novém roce mohu opět přivítat u sledování reportéru ČT. Doufám, že se vám budou líbit. Dobrý večer. Možná si myslíte, že o kontroverzním podnikateli už bylo všechno řečeno. Ví se o jeho melodramatickém útěku z vily na Seychely, takřka každý zná jeho majetkové poměry a asi taky tušíte, z jakých trestných činů jej policie podezírá. Co ale určitě nevíte, je, že Krejčíř udržoval úzký styk i s českou tajnou službou. Získali jsme o tom důkaz, který BIS staví do hodně zvláštního světla. Posuďte sami. Toto je Radovan Krejčíř, muž, který více než kdokoliv jiný plnil v posledním půlroce přední strany novin. Kvůli jeho červnovému útěku z vily u Prahy až na vzdálené Seychelské ostrovy odstoupil z pozice policejního prezidenta Jiří Kolář a s ním i řada dalších vysokých policistů. Krejčíř sám sebe označuje za běžného podnikatele. Pro policisty ze speciálních útvarů však představuje temného muže podsvětí a hlavu jedné z větví zločineckých struktur. Krejčíř byl vyšetřován vlastně ve 22 případech, z toho sice podstatná část byla už ukončena. V některých případech byla podána už návrh na podání obžaloby ze strany policie, zatím prostě nevyřízeno. No a celkem ve 4 případech probíhá vlastně dále jako trestní řízení proti Krejčířovi, zejména pro majetkovou trestnou činnost a v jednom případě pro závažnou násilnou trestnou činnost. A toto je jiná temná postava. Oficiálně však nepatří do podsvětí, nýbrž na opačnou stranu barikády, do bezpečnostních složek. V minulosti byl jedním z elitních důstojníků bezpečnostní informační služby, nyní pracuje pro civilní rozvědku. Jmenuje se Martin Uher. Co se týče pana Uhra, tak toho šetřila inspekce ještě na jaře, jak si minulého roku. No, vím okolo, protože tam byly nějaký, vím, že Biska nebyla moc nadšená, že přicházel. Byla to v souvislost s ohrožením utajovaných skutečností. V normálně fungujícím státě, kde je zločin na straně jedné a bezpečnostní složky na straně druhé, by oba muži měli stát přirozeně proti sobě. Ne však Krejčíř a Uher. Na podzim roku 2002 se oba setkali. Krejčíř byl ve vazební věznici na Pankráci. Uher se proto vydal za ním. Ano, ta informace je pravdivá. Bezpečnostní informační služba, respektive někteří jejich pracovníci se na mě obrátili zcela oficiálně se žádostí, abych jim povolil rozhovor nebo nějaké jednání ve věznici s tímto obviněným. Radovan Krejčíř už tehdy čelil obvinění, že je hlavním organizátorem 500 milionového podvodu společnosti M5. Státní zástupce, který vyšetřování kauzy dozoruje, s návštěvou souhlasil jedině za předpokladu, že mu důstojník BIS sdělí obsah rozhovoru s Krejčířem. Byly domluveny určité podmínky, které bohužel splněny nebyly a výsledek celého toho jednání v podstatě díky přístupu těch pracovníků potom byl poměrně značně znehodnocen. Uher totiž nesplnil slib a obsah rozhovoru s Krejčířem nikomu neprozradil. Důvod je prostý. Důstojník tajné služby hovořil s podnikatelem nikoliv jako s podezřelým, ale jako se spojencem. Vyplývá to z tajně pořízené nahrávky rozhovoru, kterou Česká televize získala. Vy jste tady o tom, abyste mi pomohli.
Obsah bezmála dvouhodinové nahrávky je šokující. Ze záznamu vyplývá, že Uher používal pro komunikaci s Krejčířem šifrovací klíč se jmény některých podnikatelů či osob z bezpečnostních složek. Díky klíči se oba mohli bavit o konkrétních lidech, aniž by jej jmenovali. Tímto způsobem Uher sdělil Krejčířovi, kdo se prosadil o prodloužení jeho vazby a radil mu, jak se z vězení dostat. Služba ze samé podstaty svého fungování a svého postavení nemůže odpovídat na dotazy, jací lidé v ní pracovali, čím se zabývali, jak byli kvalitní. Tím však debata ani zdaleka nekončila. Důstojník BIS se s Krejčířem bavil zvláštním způsobem například i o údajném podplácení soudce. Radil mu, jaké dezinformace vypouštět proti lidem z bezpečnostních složek, nebo třeba koho lze z řad policistů či státních zástupců podplatit a koho nikoli. Ačkoliv mluvčí BIS nechtěl existenci a obsah nahrávky zatím nijak komentovat, z informací zdrojů uvnitř tajné služby vyplývá, že kromě dalších podezření byl i tento rozhovor s Krejčířem důvodem, proč Uhra v době jeho odchodu od BIS prošetřovala inspekce. Když odcházel, tak vy sám už byste ho asi neoznačil za důvěryhodného příslušníka BIS. Na základě těch informací, které jsem získal od inspekce, tak nikoliv. A já vám volám z důvodu toho, že se mi dostal do ruky audiozáznam vaší návštěvy u pana Krejčíře. No, já nevím úplně přesně, o čem mluvíte, ale... Je to záznam z vaší návštěvy v době, kdy jste pracoval u Bezpečnostní informační služby ve vazbě na Pankráci. Je to audiozáznam, k tomu záznamu je přiřazena určitá tabulka, určitý klíč a vy se dle tohoto klíče s panem inženýrem Krejčířem v té vazbě bavíte. Já skutečně takhle nezabírám. Tady od počátku 90. let z bezpečnostního aparátu odešly tisíce zpravodajských důstojníků a ti lidé jsou v produktivním věku a ti lidé se musí něčím živit. Někteří si našli jinou práci, ale někteří bohužel se dali do služeb právě takovýchto zločineckých skupin. Proč důstojník BIS takto hovořil s Radovanem Krejčířem, není zřejmé. Uher si údajně již na nic nevzpomíná. Naproti tomu samotný Krejčíř se o kontaktech s Uherem zmiňuje i ve své knize, kterou vydal před Vánocemi. Komunikaci však popisuje odlišně od reality zachycené na nahrávce. Podnikatel tvrdí, že Uhra poslal pryč, ve skutečnosti však souhlasil se spoluprací. Toto není jediný příklad, kdy Krejčířova argumentace v knize neodpovídá skutečnosti. Podnikatel opomíná zmínit řadu důkazů, které svědčí o jeho podílu na miliardových podvodech a naopak hovoří jen o spiknutí a své absolutní nevině. Vy, jestliže tady hovoříte o tom, že jste se ničeho nedopustil, jak si vysvětlujete ten dlouholetý policejní zájem o vaši osobu? Tak výjimka potvrzuje pravidlo, víte, jak to je, no, tak co tam mám říct? Prostě ti lidé vědí, že prostě mám peníze a mohu se prostě těma penězma v úvozovkách vykoupit. No tak proč by si z toho neudělal nějaký policista nebo státní zástupce živnost, tak jak si to několikrát udělal, že jo? Jestliže je tak nevinný, jak on říká, že by to teda mohl vysvětlit, proč se osobně neúčastní toho trestního řízení? Proč vlastně hodil ty další osoby, které jsou nyní dílem ve vazbě, dílem tedy stíhány tady, proč je hodil přes palubu? Proč? Protože si je nepochybně vědom toho, že v rámci svých předchozích kroků kombinoval až překombinoval. Krejčíř kombinuje dál. Bez jediného důkazu obvinil v knize celou řadu politiků, policistů, státních zástupců a soudců z přijímání úplatků a podílu na vraždách.
Vy tam zmiňujete, že jste uplácel řadu policistů, státních zástupců, soudců a podobně, ale zároveň říkáte, že jste nikdy nic nespáchal. Tak jakou to má logiku? Jestliže nic nespáchám, tak... Tak v případě, podívejte se, když jste ve vazbě a víte, že jste ve vazbě neprávem, tak prostě v podstatě vám nezbývá jiná možnost, než pokud se máte zájem se vazby ještě dostat, než prostě nabídnout někomu nějaký ten finanční obnos, aby vás třeba na základě toho finančního obnosu se vás by propustili. To není první případ, kdy obviněný napadá, osočuje státního zástupce, policistu, kohokoliv, kdo se podílí na jeho trestním stíhání. No a pan Krejčíř jenom předvádí to, že má kontakt na média, že je schopen nechat vytisknout knížku a snaží se mlžet. Je to kniha spíš o autorovi, než o čemkoliv jiném. Pro mě je to člověk, který je obviněný a zakrátko bude i obžalovaný z trestné činnosti. Právě státní zástupce Trýzna je jedním z těch, které Krejčíř nařknul. V nejbližší době se chystá podnikatele obžalovat a poslat před soud kvůli podezření, že zorganizoval 500 milionový podvod. Krejčíř však o něm bez důkazu tvrdí, že jej v minulosti uplatil celkem 8 miliony korun. Můžu se k tomu vyjádřit pouze tak, že je to zcela cílená lež. Podobně Krejčíř tvrdí, že pro něj údajně pracoval i další státní zástupce Jaroslav Dolejší. Je pravda, že je to nespecifický obviněný v tom, že má tyto prostředky, zejména finanční, a volí tyto prostředky na padání orgánů činných v trestním řízení, ale na tuto formu diskuze a komunikace s obviněným já jako státní zástupce nemohu přistoupit. Dolejší stojí v čele speciálního odboru vrchního státního zastupitelství, který dozoruje vyšetřování těch nejzávažnějších kauz v republice, Krejčířovy případy nevyjímaje. Osobně se tak už několik let podílí na stíhání uprchlého podnikatele a způsobil mu nejednu vrásku na čele. Přesto Krejčíř tvrdí, opět bez jakéhokoliv důkazu, že Dolejší je tím, kdo od něj přijal úplatek 6 milionů korun. Navíc jej prý v červnu dobrovolně nechal uprchnout z vily během domovní prohlídky. Skutečně musím znovu opakovat, já nemohu přistoupit v konkrétním případě ve stavu k obvinému na styl jen počkej zajíci, je to prostě není možné z hlediska mé pozice jako státního zástupce. Když nic použijeme trošku selský rozum, doktor Dolejší byl jedním z mála těch, kteří přesně věděli, kdy bude ta domovní prohlídka probíhat. Kdyby skutečně chtěl obviněnému Krejčířovi pomoci, tak ho mohl včas varovat. Jestliže obvinění vůči oběma státním zástupcům působí nedůvěryhodně, ještě větší míru pochybností vzbuzuje Krejčířovo tvrzení, že na jaře 2002 půjčil sociální demokracii 60 milionů korun. Půjčku měl údajně zprostředkovat podnikatel Jakub Konečný, který podle Krejčíře předal celou hotovost tehdejšímu ministru vnitra Grossovi. Ten oproti ní údajně vystavil směnku. Já mohu jasně říci, že jsem se nikdy nesetkal ani s panem Krejčířem, ani s panem Konečným. V životě jsem podepisoval jednu jedinou směnku, a to teď, když jsem si bral u jednoho peněžního ústavu půjčku, nepoměrně menší samozřejmě, a v jejich pravidlech je, že se podepisuje směnka. To je jedna jediná směnka, kterou jsem v životě podepisoval. Stanislav Gross jednoznačně popřel, že by něco takového podepsal, a současně on v té době neměl právo za sociální demokracii takové věci podepisovat, neboť v té době nebyl předsedou sociální demokracie. Krejčíř tvrdí, že peníze půjčil za to, že mu vláda umožní ovládnout Čepro a ministrem průmyslu se stane Josef Hojdar. Čepro ale nezískal a Hojdar ho nezná. Já ho neznám a musím říct, že skutečně do té doby, než se ta kauza otevřela teďko v poslední době, tak jsem ani netušil, že nějaký takový člověk je. Nic, co údajně pan Krejčíř požadoval po sociální demokracii, tak se nestalo, protože se stal pravý opak, čili já celou tu věc pokládám za provokaci. O Krejčířovi je známo, že finanční záležitosti si vždy pečlivě písemně evidoval. Během domovních prohlídek v minulých letech u něj policie zabavila nespočet podobných dokumentů. Nalezla však i zápis o půjčce či směnce. Tak zatím jsme nic takového nezjistili. A pan Krejčíř pořád slibuje, že tu směnku předloží, tak ať ji předloží. Ale my se také budeme zabývat zkoumáním její pravosti. A dále, údajný zprostředkovatel Krejčířovy půjčky sociální demokracii, podnikatel Konečný, není podle všeho Krejčířovým spojencem, ale právě naopak. Krejčíř jej podle důkazů nechal v roce 2002 unést. Už od března je Konečný znovu nezvěstný a detektivové podezírají z jeho zmizení právě Krejčíře. Jakub mluvil někdy o tom prvním únosu, něco doma? Mluvil. A o čem hovořil? V podstatě...
tom, že to byl pan Krejčíř, že se ho bojí. Petra Fischerová odmítá z osobních důvodů vystoupit na kameru. Až do zmizení Jakuba Konečného byla nejen jeho přítelkyní, ale také sekretářskou ve společnosti, kde si měl podle tvrzení Krejčíře Stanislav Gross peníze vyzvednout a zanechat směnku. Ona sama tuto možnost však vylučuje. Ona ta půjčka měla proběhnout právě v Burzovním paláci, předpokládám v KP Edwards. Byl tam někdy nějaký politik nebo konkrétně pan Gross? Rozhodně nebyl, aspoň já o tom nevím. V životě jsem tam neviděla pana Grosse a v životě jsem tam neviděla ale ani pana Krejčíře u nás kanceláři. Ani pana Krejčíře? Ani pana Krejčíře. Na jedinou půjčku je těch pochybností trochu moc, ale Krejčíř nám v mnoha telefonických rozhovorech slíbil, že všechno vysvětlí v obsáhlém rozhovoru, který se svou otevřeností bude vymykat všemu, co dosud do médií řekl. Proto jsme za ním koncem listopadu vyrazili na Seychely. Uprchlý miliardář však místo toho s naším reportérem a kameramanem sehrál propracovanou dezinformační hru, za kterou by se nemusela stydět žádná tajná služba na světě. Nejdříve však nezbylo, než souhlasit s podmínkami, které pro natočení rozhovoru Krejčíř stanovil. Televizní štáb nebude kontaktovat sejšelské úřady a nepoužije natočený materiál dřív, než vyjde jeho kniha. A aby toho nebylo málo, dvakrát těsně před odletem změnil Krejčíř termín setkání s odůvodněním, že je mimo Seychely. Já mám povinnosti, že musím si zařídit nějaké prostě finance a řeším prostě nějaké věci v souvislosti s financema a to je pro mě priorita číslo jedna. A dneska prostě musím počkat na ten termín, až mi někdo řekne, jak to bude. Jestli mi rozumíte, já nejsem tady ten pán teďka, který by mohl říct, OK, já zítra letím do prdele odsaď. Jo, to znamená, že vlastně dokud já toto nedodělám tady, co tady teďka dělám, tak v podstatě tam zpátky zatím nepoletím. Nakonec byl termín i podmínky oboustranně odsouhlaseny. Po bezmála 24-hodinovém letu nás však hned na hlavním seychelském letišti čekalo první z mnoha nepříjemných překvapení. Proč jste sem přijeli? Přijeli jsme sem, protože chceme hovořit s panem Krejčířem. Jako jediní z letadla jsme se po odbavení museli znovu legitimovat. Když policista zjistil, že jsme přiletěli za Krejčířem, vyzval nás k odchodu do policejní služebny. Zde pak zjišťoval místo našeho ubytování a informaci někomu telefonicky nahlásil. Je nějaký problém? Ne. Tak proč jste tady? Za panem Krejčířem. Tady jezdí hodně lidí z jeho země. Aha, a on chce vědět, kdo sem za ním jede? Ne tak úplně. Teprve později jsme se od samotného Krejčíře dozvěděli, že s ním tamní úřady údajně úzce spolupracují. Uprchlý podnikatel tak dokáže kontrolovat, kdo z Čechů na ostrovy přilétá. Krejčíř se podle vlastních slov přátelí i s bývalým seychelským prezidentem, v jehož domě nyní žije. Ex-prezident mu prý pomáhá vyřídit diplomatický pas, s nímž by mohl cestovat do zahraničí bez ohledu na mezinárodní zatykač. Díky místnímu tisku a televizi znají na Seychelách Krejčíře i obyčejní lidé. Většina z nich však nevěří, že by mohl být nebezpečným zločincem. Chci se vás zeptat, jestli znáte pana Radovana Krejčíře. Znáte ho? Ano. Odkud? Viděla jsem ho v televizi mluvit. A potkala jste ho? Nikdy. A co si myslíte o něm a o problému s ním? Já opravdu nevím. Nevím. Seychely jsou tvořeny více než stovkou ostrovů, které leží těsně pod rovníkem v Indickém oceánu. Díky poloze se zdejší teplota po celý rok pohybuje jen mírně nad příjemnými 30 stupni a stejně teplé je i moře lemované písečnými plážemi. To vše spolu s bujnou vegetací dělá ze Seychel tropický ráj. A zdejší pohoda evidentně příznivě působí i na samotného Krejčíře. Když jsme se s ním den po příletu setkali, působil odpočatě a přátelsky. Bylo to však naposledy, kdy s námi Krejčíř hovořil takto bez rozpaků a v pohodě. Už o den později, v sobotu 19. listopadu, zcela změnil styl chování. Později vyšlo najevo, že právě v tento den podnikli policisté proti Krejčířovi v Česku další akci. Během společné večeře vyměnil původní vstřícnost za podrážděnost a nevázanost za cynické vtipy o našem pohřbívání na ostrovech. Krejčíře s rodinou doprovázeli dva bodyguardi. Tehdy ještě boxeři Roman Kracík a Dan Macháček netušili, že před Vánocemi skončí ve vazbě.
tyto dvě osoby byly obviněny 16. prosince pro účast na zločinném spolčení a v podstatě jsou důvodně podezřelé, že na pokyn uprchlého obviněného Krejčíře plnili úkoly ve smyslu působit na další osoby, které jsou zapojeny do zločinného spolčení, eventuálně na jiné osoby. A to vše s cílem, aby bylo mařeno trestní stíhání. Ale zpět ke Krejčířovi a listopadovým událostem. Během onoho večera vznesl oproti původní dohodě zcela novou striktní podmínku. Bude souhlasit s natáčením rozhovoru jedině v případě, že předem obdrží seznam přesných otázek. Zároveň upozornil, že nepovolí pokládání doplňujících dotazů. Znamenalo to, že ani další den nechce rozhovor točit. Já bych byl rád, aby se to nenechávali na úterý, protože vám do toho něco leze a... Nelezem nic do toho, ale jako vy byste mohl být už pelišku a bylo by to pozdě, rozumíte? Do odletu zbývalo 48 hodin a my jsme místo natáčení jen vyjednávali a sepisovali otázky. Po obědě jsme však vyrazili na místní stadion. Podle Krejčíře jsme tehdy udělali osudnou chybu. Ten den zde vládní strana organizovala veřejný meeting za účasti prezidenta země, členů vlády i Krejčířova hostitele, bývalého prezidenta. Několik stovek shromážených příznivců po celou dobu udržoval v dobré náladě nejen podávaný alkohol, ale i místní umělci, kteří se na pódiu střídali z politiky. Jednalo se o akci vládní strany, která Krejčířovi poskytla azyl. A protože účastníci meetingu vládu i s prezidentem milují, sympatizují také s Krejčířem. Vláda a policie hovoří o tom, že je to zločinec. Co si o tom myslíte? Já si nemyslím, že to tak je. Není zločinec. Jste si jistý? Ano, samozřejmě, že ano. Někteří politici i policisté říkají, že je zločinec. Ne, nemyslím si to. Nemyslíte? Ne, protože se vykládá mnoho věcí. Později nás ten týž muž nespustil z dohledu. Spolu s ním nás na každém kroku během mítingu doprovázelo hned několik civilistů s mikrofony a vysílačkami. Bylo proto vhodnější se ještě před koncem akce nenápadně vytratit. Ještě týž večer volal rozzuřený Krejčíř. Už jej nezajímal seznam otázek, ale to, proč jsme se mítingu zúčastnili. Znal přitom detaily toho, co jsme na akci dělali. Podle Krejčíře jsme porušili místní zákony a zatímco nám hrozí i několikaleté vězení, on se prý začal obávat, že jej místní úřady vydají do Česka. To je důležité, aby prostě tady jsou nebyl mezinárodní skandál, že tady vás zavrou na 20 let a za B, že já prostě tady nebudu mít prostě nějaké vydávat se řízení, chápete? Tehdy vznesl Krejčíř další nečekaný požadavek. Abychom prý uklidnili rozuřené politiky, máme jim předat kazety natočené na mítingu. Osobně jsme museli garantovat, že neexistují jejich kopie. V noci pro kazety na dvakrát přijel údajný zástupce vlády, hovořil však polsky. Kdybychom Krejčíře tehdy poslechli a kopie neudělali, zmizely by i tyto záběry. Zbývající den a půl pobytu se již odehrál v duchu telefonátu Krejčíře, který nás střídavě upozorňoval na to, že nás v nejbližších hodinách zřejmě zatkne policie. Ptali jsme se těch dotyčných na recepci, jestli nás někdo zháněl a vůbec nikdo. Jo? Že jsme tajně sledováni? Já nevím, jak poulostivé by bylo, kdybychom se potkali někde, já nevím, u vás a podobně a udělali to v podstatě s tím, že budeme... Vzhledem k tomu, že máte nějakou sledku a tak dále, by to asi bylo poulostivé minimálně, že bych byl prostě zase zadekila. Nebo že nás čeká přísný soud. Věci, já se dozvím od právníka, že tam 11, jak to je s tím soudem a tak dále, jak to dopadlo a budu mít z toho prostě dobrý pocit, tak si umím teoreticky představit, že odpoledne prostě se můžem potkat a můžem něco spáchat. Soud se sice žádný nekonal, natáčení jsme však už nespáchali. Radovan Krejčíř prohlásil, že nemá náladu. Po několika dnech stresu, navíc ujištěním Krejčíře, že budeme zatčeni na letišti před odletem, jsme nakonec prošli odbavením, aniž by si nás kdokoliv všímal. Za pár hodin jsme seděli v letadle. Ze Seychelles s námi odlétala také Krejčířova ochranka. Rozhovor se neuskutečnil. Nejasnosti kolem směnky Krejčíř tedy nevysvětlil. Navíc je dodnes ani nezveřejnil, a to i přesto, že to opakovaně slíbil. Vysvětlení se nabízí samo. Krejčíř směnku zřejmě vůbec nemá a teprve ji schání. Této verzi napovídá jeden doposud utajovaný policejní zásah.
Stalo se to právě 19. listopadu. V době, kdy štáb na Sejšelách usiloval o rozhovor s Krejčířem, podnikli detektivové na severní Moravě bleskovou akci, v níž důležitou roli sehrál tento muž. Já jsem, jak vám říkám, maniak grafik počítačový a cokoliv vidím, se snažím padělat. Sochor je padělatel, který již jednou skončil za Mřížemi. V onu sobotu 19. listopadu vstoupili kriminalisté do jeho bytu, kde provedli domovní prohlídku. Akce doposud podléhá utajení. Případům, které jsou ve fázi toliko prověřování, to znamená, že tam není vedeno trestní stíhání proti konkrétní osobě, se policie bohužel nemůže z taktických důvodů vyjadřovat. Policie si teď myslela, že vy máte doma taktéž nějakou smyku. Je to tak? Můžete to popsat? Ano, bylo tam napsáno, že jsem pomohl Krejčířovi udělat smyky, díky kterým Stanislav Gross a celá ta parta získali od něho 60 milionů korun. Policisté skutečně získali z několika zdrojů informace o tom, že Sochor vyrábí pro Krejčíře směnku, padělanou a s falešným podpisem Stanislava Grosse. Ačkoliv Krejčíř známost se Sochorem popírá, samotný falzifikátor ji netají. Pan Krejčíř, můj bývalý, můžu říct, skoro kolega, i zákazník kdysi, ale to už 10 let tomu. Takže se znáte s inženýrem? Známe. Během akce policie zároveň zadržela na česko-slovenské hranici dva muže, o nichž měla informace, že mají odletět i se smínkou za Krejčířem. Jeden z nich hned skončil ve vazbě kvůli podezření z jiného podvodu. V bytě Sochora pak kriminalisté zabavili počítač, který nyní podrobují analýze. Jak už jsem řekla, pokud není vedeno trestní stíhání proti konkrétní osobě, pokud není trestní řízení vedeno tímto adresným způsobem, tak nelze uvádět jakékoliv bližší podrobnosti. Faktem je, že detektivové falešnou směnku doposud nenašli a Sochor popírá, že by ji chtěl vyrobit. Na druhou stranu změna v Krejčířově chování právě v den policejní razie a neustálé odkládání termínu zveřejnění směnky napovídají, že policisté skutečně mohli zasáhnout skupinu jeho spolupracovníků. V minulosti si již dokázal obstarat falešné doklady, ale i bankovky. Policie jej však vždy odhalila. Pan Krejčíř je možná docela slušný mystifikátor, ale určitě ne žádný geniální organizátor.